Málo. Idej. Na Krkonoších vládne od nepaměti Krakonoš a pod horama se už vystřídalo pánů, že by je nespočítal. No a tento příběh je za časů pána Stroutenberga. Moc velký pán to teda nebyl. Zámek měl jako větší chalupu. Čeledě všeho všudy jednu děvečku, jednoho pakolka a jednoho hajného, takového na nic dílo budiš ničemu, darmo povídat. Stroutenberg promluvit ale udělal náramně. Jako tady to patřilo, takovou prás všecko od Sněžky až po Jílenici. Jenže v tom byl háček. Stroutenbergovo panství bylo zrovna vedle Krakonošova velkého panství a teď se ví, malý a velký pán v jednom sousedství to nikdy nedělalo dobrotu. Ještě o kousek dál bylo maličké panství Škrobovo, ale o tom snad ani nemá cenu se. Ivo, jako to druhé, já mám hlad. Tu kyselou z kyselí, ale... Ten bramborák je moc bramborovej. Ta slivojce, to je jak od Mervarta. To je nějaký maso. Panský žaludek. To je fajnový žaludek. To je snídaně na vidličku, oběd na rože. Večeřina pět prstů a naděl Pán Bůh. Kdo chce mít žaludek fajnový, musí na to mít. No, co teď s tím mám dělat, když milost Pánovi nechutná? Má se boží dárek zkazit. To ať se radši bříško roztáhne. Kdo říká, že na to nemám? Anče, Kubo, hej, kde jsi někdo? Jde se na loď. Jimo, Hergot, pojďte ke mně. Kubo, boty. Anče. Dělejte ho, to líhá. Druhou. Hajdej. Co to trvalo? Anče, klobouk. Kubo, kabát. Hajdej, flintu. Tuhle ne, já chci Kalašníkov. A nestát, nekouká, jdeme ho od Kolína. Není čas na to psát se Ivejdo. Rychle, Ivejdo, do metre. Dáme žoutí, já vás.
divný, na co si počuje řemen. Tak co ty, moje práskačko? Je všechno v lese v pořádku? Tak se mi to líbí. Ohlídej mi revír, já se jdu podívat za sousedkou Kačenkou. Látkyní Orlických hor. A možná se trochu zdržím. Minule to byla taká jebačka. Dělejte Voltolína, kde jsou všechny ty srnky, zajíci, jeleni? Teď mi mravonu. Předění mi periká veverka, podívej na tu zbraň. Pane, minulý týden jste nechal připravit hostinu pro pány ze Skalky. A dál jste všechno vystřelit a sežrat. To se pak nedívte, že vám na tu pečinku tady vůbec nic nezbylo. Nezbylo. Tak pojďme k sousedovi. Tady je Krakorošovo. Milost, pane, ale tam se nesmí. Nikdo ponoučet nebude. Milost, pane, ale pytlačice nemá. Nemá? Zvěře má, že to ani nepozná. Střílej, hlupáku! Milost, pane, ale to já v Krakonošově nemůžu. Ergo, to hned, já ti bojám, střílej! Ty darebáku, ty mizero! Pána budeš poslouchat, rozumíš? Provedu! Neodmlouvej! Člověk, aby si všechno dělal sám, ukáž, dej to sem. Já ti ukážu, jak je to učil Martin Zítko. Rychlejc! Nestát, nekoukat, sbírat! No, to bude pečínka. To se mý bříško po mně. Sbírejte další, jsem to postřílel. Jedno spane, podívejte! Je ty pičo! To je pečínka, přijde. Taková pečínka. By se radila zapít. Takový pivičko by se hodilo. Nezapomeňte, že minulý týden vás byli ty skalečáci, kteří všechny sudy dotaráčili vypít. Darmožrouti. Tak když to má Krakonoš vrchovatě, tak mu jí trochu toho piva ubereme, však on to nepozná. Jde se do Krakonošovy zahrádky. Jdeme, Voltolína! Mimo Ergot. Je. Pivo. Vzpomeň si, co tě učili! Ahoj, já jsem Kubo. Jsem Kubo. Ahoj. Nesmát se! Nesmát, nepůjkat, zbírat, tak to nesnepla! Nemyslete si, že vám dám někomu napít! Voltolína. Ajnej, otvírá. Pivo jako křen, to člověka postaví na nohy. Radši Kubo, ajnej, nestát, hledat, nekoukat! To je dost hlupáci. Máte to, vemte to všechno. Jdeme domů. Krakonoš. Rychle Voltolína, povídám. Rautenberg si jako vždy myslel, že svého souseda přichytračil. V Krakonošově revíru se ale nikdy nic neutají. Věrná sojka Práskačka vše zpozdálí pozorovala a musela letět přerušit Krakonošovi techtle mechtle s Kačenkou. Sojka je sice věrná, ale člověka nenechá ani v klidu zaprcat. Co pak se děje, ty moje práskačko? Zase
ta tlustá svině povídá? Abych se na toho mizeru podíval. Jen počkej, Trautenberku. Tuhle pečinku jíst nebudeš a toho piva se nenapiješ. Jakože tady nakonošuju. Dělejte, tohoto lína. Jsem to nakonec nechce. Nestát, nekoukat, Kubo! Škubat, trát, stávat, Anče, topit, sladit! Umí dobrou pečinku. A jej, pivo. Co to je? To jste posral, milospane! Neříkej mi posral, když mi říkáš milospane. To jste posral, vole! Co to je za blbý špásy, to je jak voda? Dej mi další. Je taky jako voda! Hrinda pána, milospane! Pane krále, co to čertu děláte? Co to je? Co to je? Tohleto! Ještě jednou mi Trautenberku pojedeš do revíru. A toho piva už se nikdy nenapiješ a ty piliny, ty ti nás rovnou do prdele. Tak se ten čurák hubenej mu vždycky. Ty kurvo, jaká ty dostanu. Tak ono tomu jako nošovi nestačí, že má reumplnej zvěře, maliny jako jablka, jablka jako melouny, okurky jako hladovky. Když se mu zachce, mu sluníčko svítí, když se mu zachce, tak mu deštíček padá, když se mu zachce, tak mu větříček do prdele fouká. Však já ho dostanu. Kubo, hejnej, pojďte sem! Chyťte tu sviní sojku. Jednost, pane, chytit tak holou rukou, poměrnou Anče. Neboj se nic, no to zvládneme. Oni si musí nějak poradit. A než přijdou, tak já si zatím zdřímnu. Však mám čas. Já to takhle nenechám, jdu varovat Krakonoše. Uctivé pozdravení, jemnost pane Krakonoši, rád ji odpustit, ale náš pán, prašivka jeden, pán Bůh mě netrestej, rád mýho Kubíčka a Hajnýho poslat, aby chytili vaši sojku. Cože? Šumejdi. Tak kdybyste ji ráčil někam schovat. Tak on si ten Trautenberg nedá pokoj. Nedá. Děkuji za vyřízení, Janče. Se sojkou si nedělej starosti, s tou já už si poradím. A abych nezapomněl, tu máš od cesty. Ale to nemuselo být. Já to udělala ráda. A víc by nebylo.
Anče, ty jsi jak ta kačenka odvedle. Pořád věn brala, ale aby dávala. Pojď, doprovodím tě domů. Trošku mi to uteklo, no. Hej, vidíme tady hodinu. A posuň se, jako by se hory svely a stromy uzavřeli. Máš pravdu, Kubo. Já už jsem taky celý utrmácený. Krk má hudrouce. A už ani nevím, kde to vlastně jsme. A teď to kyso, mě se to vaří. Sojka! Ne, Kubo, to nebyla sojka. To bylo pořádný káně. A to až jsem na nebe radši dál. Tamhle! Nestřílej! Trautenberg chce živou. No jo, máš pravdu. Ty běž tudy, já jdu tam. A na 3. 3. A jdeme k Milospánovi. Milospáne, chytili jsme ji. To je dost? No to. Nestát, nekoukat, zaříznout. Zaříznout? Jako zabít? No. To ne. To kdyby tak trefit čistou ránu, ale zaříznout to ne. To kdyby tady Kuba. No pane, já nemůžu vidět krev, já jsem slabá povaha. Za co vás platím, čelátko lína, povídám zaříznout, nebo vás vyženu. Co se to děje? Co to děláte? To je spoušť. Milospán chtěl zaříznout sojku. Co to je? Sojku, to je náš kohout. Náš nejlepší kohout z předloňských kuřat. Ty Hergo, čertu, co to je? Co mě to ten krakonoš proved? Takovýho já mám souseda. Jaký ty jsi soused, Trautenbergu? Vytlačíš mé revíru, moje pivo ti nechutná a ještě chtěl zaříznout sojku práskačku. Děláš, že spíš šel jenom ptáka. Jsem mohl od 15 nevidět. Pojď, Kubíčku, tomuhle pánovi už bych do smrti smrděoucí ani kůrku chleba nepodala. To je spoura, to je rebelie. Ať si jděte, stejně máte kam jít. Ke mně půjdou, jestli budou chtít. Pro poctivý lidi nemí krkonoších místa dost. Děkujeme, Milospáne. A co já bez nich? Teď oni jsou jako moje vlastní krev. Pojďte s náma, Hajnej. Když nám tadyhle jemnospán Krakonoš nabízí střechu nad hlavou, jistě se tam najde místečko i pro vás. Tolik dobrého jsem v životě od nikoho neslyšel. To by stačilo, Hajnej. Já jsem spíš na ty kačenky. Pojďte se mnou do zahrádky, tam je toho pro všechny dostatek. A co já tady sám? Úplně sám, teď já si ani do prda neutřu. Ale už to je na kraji. Inu, to je tak, Trautenbergu. Kdo chce moc, nebývá nic.